Čau lidi, vítám vás u nového videa, kde jako jsem ohlásil, že tyto 2 dny budou fakt speciální, tak jsem to myslel vážně. Máme tady pravý Evolutions Charizard balíček, máme tu na pomoc našeho Charizarda a ještě si budeme otvírat tady ten nový malý Pokémon Go boxík, ve kterém sice není Pokémon Go, ale v něm Crown Zenith. Takže my bychom se prvně vrhli na tohle. Tady to jsou nějaké věci, tady samolepky, nevím. A mě zajímá ještě, jako co je tohle. Aha, tak to je jenom jako to obal na tom. Takže máme tu celý 2 balíčky Crown Zenith, takže si jedeme pěkně rozbalit. Crown Zenith vlastně nevím, jestli jsou všechno dobrý karty. Já si myslím, že i jo, tam jsou samý hola. Takže já jsem tam něco viděl, lidi. Myslím si, že to bylo asi jenom klasický věčko, ale něco jsem tam prostě viděl. Něco asi hodně lesklýho. Prostě něco jsem tam viděl. A jako doufám, že to bude něco vzácného. Dej to. Nice! Glaceon. Úplně takhle prvně. Tady tu kartu ještě nemám. Takže je to dobrá karta do sbírky. Jo, lidi, takže tu si takhle odložím. A teď jdeme ještě na tuhle, na tento balíček. Já si prostě, tam zase něco je, ale jako, myslím si, že je to jenom Radiant. Tady v Crown Zenith může být Radiant Charizard, myslím. Takže já si takhle 1 a 2 udělám takhle, a takže, aby to bylo jako poslední. Nice. Takže teď to jako bude banger, ten rovnou tam. Takže teď. Nice! Tu ještě nemám nová Trainer Gallery. A ještě, jo, aha, to je všechno. Nice. Takže máme novou tady Trainer Gallery, která vypadá fakt pěkně, podle mě. Takže nečekal jsem, že z 2 balíčků nám padnou takhle dobrý bangry. Když tak tady mám slídy a to, kdyby nám tady v tom padlo něco fakt jako hustýho. Já rovnou nesmím poškodit ten obal, takže já budu velmi opatrný. Já jako prostě nechci poškodit. Jo, tady to je úplně jako skvělý. Takhle, úplně nice. Nice. A card trick nejsou 4, ale je to víc. A nic tam nebude, ale... Takže 1, 2, 3. Nice. Takže prvního tady máme Kofinga. Nice! My tady máme Secret! My tady máme Secret Hamster, Digleta, Drowsyho, Caterpie, Doduo. A teď to není poslední. Yes! Pikachu! Nice! Lidi, ale nice! Počkat, to není poslední karta. Nám tady padla Starmie Brace. A ještě tady máme Raticata. Takže nám tady spadla Starmie Brace. Takže počkejte, já se tady vezmu tady to obaly. Ale do obalu si dám tady toho Flying Pikachua, protože je to secretová kartička. To jsem fakt nečekal, že nám padne takhle dobrá kartička. Jako, tady na to je fakt maličká šance, že nám padne tady secretový. A nám fakt padla takhle secretová karta. Takže teď si uděláme promadádu těch nejlepších karet. Počkejte, já to udělám jenom takhle. Takhle. A takhle. Takže tady to jsou nejlepší karty, co nám dneska
dopadly. Já jsem fakt strašně rád za tohoto Pikachua. Já ještě víc jsem rád za tajto. Tajto je fakt banger, lidi. Takže čau lidi. U dalších takových videí zanechte like, odběr a zvoneček. Tak čau.